Na trofeji jsme začali spolupracovat minulý rok na jaře, kdy jsme se vlastně spojili s architektem a designérem Petrem Vackem a na základě 3 skic jsme potom vlastně vybrali vítězný návrh. Použili jsme 3D tisk, který se nachází uvnitř podstavce, poté vlastně 3D tisk kovu, který je využit na síti a na struktuře míče. Rozdíl tohoto tisku oproti tomuto je, toto je tisk na rezi, který se tiskne na průmyslových tiskánách, kdežto toto je materiál PCCF, takzvaný polykarbonát s uhlíkovými vlákny, které dokážeme tisknout i na běžných hobby tiskánách u nás doma. Toto jsou epoxidové odlitky, obsahují pravé zlato, které má necelých 24 karátů. Tuto trofej vnímáme jako technologický unikát, který v České republice zatím nemá obdoby. Jedná se o spojení různých technologií. Já si pamatuju svého tátu jako skvělého tátu, jako člověka, který mě vychoval, jako člověka, který mi dal základní vlastnosti do života, a který vždycky tam byl pro mě, který mě pozbuzoval neunavně třeba v mojí kariéře, prostě, ale i v životě obecně. Tak pro mýho muže basketbal byl celý život. Ten miloval jako hrozně moc. Miloval basketbal, miloval rodinu. To byly jeho dvě největší vášně. Si pamatuju, že jsem odjížděl na letiště, tak jsme se loučili, tak říkal, prostě tohle je tvoje životní šance, prostě měj oči otevřený a jdi za tím, protože prostě z jeho pohledu vycestovat do Ameriky, hrát tam, studovat, to prostě bylo bráno jako absolutní terno, bych asi řekl. I z tohle toho pohledu to možná bylo takový velký zadosti učinění pro něj, když jsem byl draftován do NBA a následně jsem měl možnost 3 roky hrát, že jeho syn vlastně naplnil jeho určitý sen, který mu byl odepřen kvůli politickému režimu. Jako basketbalista byl výjimečný v tom, že měl psychiku šampiona. Prostě on chtěl vyhrávat. Smáli jsme se vždycky, když ještě nastupoval v 60 letech za Radotín, tady za místní klub ve třetí nejnižší pražské lize, tak vždycky se rozrazily dveře tělocvičny 19:27, kdy se hrál o 19:30, táta si vystřelil jednou přes hlavu a řekl, kluci, jdeme na to. Tak jak jsem znal tátu jako celoživotního absolutního basketbalového nadšence, tak si myslím, že by byl tohletou trofejí velice potěšen a jestli teda na nás někde kouká z vrchu, tak si myslím, že rád a je to opravdu velká čest pro naši celou rodinu, že poneseme jméno po našem tátovi, jsme opravdu všichni velice potěšení a vděční.